jste terčem teroristického útoku, tak samozřejmě záleží, v jaké vzdálenosti jste. Pokud jste v nějaké bezprostřední vzdálenosti a přežijete to, tak je samozřejmě dobré zalehnout a nic jiného nedělat, nic nepozorovat, nesnažit se to fotit, nesnažit se zjišťovat, co se stalo ještě někde jinde a podobně. Pokud jste ve větší vzdálenosti, je rozumné utéct. Pokud utíkáte, je potřeba snížit siluetu, kličkovat, to je něco, co vám pomůže se lépe vyhnout kulkám toho střelce nebo dopadům těch šrapnelů nebo střepin. A určitě je dobré, pokud je nějaká dobrá terénní překážka, tak se za ní schovat. Něco, co je skutečně neprůstřelného, pokud to jsou auta, tak je dobré se schovat za auto, ale samozřejmě tam, kde je motor. To je důležité, tam, kde není motor, tam vám to příliš moc nepomůže. Můžete se samozřejmě schovat v nějakém domě, ale je dobré zase nezůstávat ve dveřích v toho domu nebo ve výloze obchodu a podobně, jít až dozadu. Prostě v tuhletu chvíli se opravdu nevyplatí nic pozorovat, nic natáčet. Pokud máte sebou děti nebo svoje blízké, kryjte především je. Myslím si, že to tak správný chlap má dělat. Dobře.